Tak ahoj, zdravíme všechny, kdo sledují naše videa, ať už moje, nebo Johna Gorta. Šumaj. Vyrazili jsme společně na takovou posvátnou pouť po krásných kamenech této krajiny mezi Petrovicema a Kovářovem. A chceme symbolicky zahájit tady u skalní brány u Vesce, která je... Vypadá to jako skalní brána, nebo někdo tomu říká taky dolmen. Je to velmi pravděpodobně přírodní útvar, ale ta příroda to připravila tak nádherně, že tady se nám opravdu hodí tu naší cestu zahájit. Takže se chceme očistit na začátku peliňkem. Nebudu ho zapalovat, protože je všude tak sucho, že se bojím, že by nějaký kousek třeba někam odletěl do trávy a že bychom to tady zapálili. Ale dobrou alternativou je vždycky rozemnout tu bylinu a potřít se na čele, na rukou, na nohou, přes břicho. Takže započneme cestu. Vzpomeň si, peliňku, na to, co slíbil. Na to, co zpřísahal při slavnostním slibu. Ty nejstarší mezi bylinami máš moc proti třem i proti třiceti. Proti jedu a uštknutí, proti zlu, které prochází krajem. Proto tě teď žádám, očisti nás, aby jsme byli připraveni na naší posvátnou pouť. Prosím, požehnej nám na naší cestě, aby nám nic neuškodilo a v bezpečí jsme se vrátili ke svým milovaným. Duchové země, duchové kamenů a skal, procházíme nyní touto bránou, aby jsme vykročili na naší pouť a žádáme vás, buďte s námi, provázejte nás na naší cestě a učte nás. Děkujeme vám. Jsme došli ke kameni, kterýmu se říká Svinga. Je to tady ten balvan. A já nevím, jestli něco víš o Svingách, já o nich nevím nic. Jsou to docela dravý bestie. Dravý bestie. Který mají rádi hádanky. Jo, je to nějaký jako místo jako strážce něčeho. Strážce do jiných dimenzí, teda aspoň podle egyptské mytologie. Jo. Tak nevím, jestli vám ten kámen tu Svingu připomíná. Trošku jo, no, tady to tělo a nahoru jakoby hlava. Ale opravdu musí mít člověk fantazii. Tak jsme u dalšího cíle naší cesty. U tohle toho vyklanu.
Trochu jsme ho hledali, ale John ho našel. A on je takovej správnej. Tady. No, přesně tak. On má jakoby tamhle oko a takhle mezi tím pusu. Je to takový velký smajlík, takový velký kamenej obr, který se tady na nás usmívá. A my jsme rádi, že jsme ho našli. Já teda už to mám docela dost té chůze. Rádi tady schodíme ze zad batožinu a odpočineme a naplánujeme další cestu. Soumrak má barvu plamenů, zrezavým svícnem, hraju si tíhou kamenů, obtížem, snů obraz skládám z nich. Písně jsou vzkazy pověstí, a tóny, možná šepot druidů. Jak píšťaly zní. Čas tichých nocí dotyků, prastarých písní, zmizel, ženem se někam ve spěchu, pro nic a snad za dlouho. Takže pro dnešek naše cesta končí. S Johnem Gortem jsme postavili na noc tuhletu bivakovací plachtu. A teď si uděláme něco dobrýho k jídlu. Člověče, ještě tě tam vidím. Ještě taková tma není. Tak jsme najedený, zabydlený a máme něco po 8 hodině, asi 8:45 a zdá se nám, že je jako brzo jít spát, ale vlastně nevíme jako co dělat, protože oheň si rozdělat nemůžeme, aby jsme seděli u ohýnku a povídali. A tak něco vymyslíme, budeme si povídat asi bez ohýnku. A uvidíme se zítra. Dobrou noc. Je něco málo po 6. hodině a my jsme se probudili, vylezli jsme ze spacáku a máme spoustu zajímavých nočních zážitků. Mm-hmm. Jako ten les tady je hodně živej. Chodili kolem nás různý zvířata. John viděl dokonce srnu, okolo nás projít, já ji neviděl, ale slyšel jsem, jak našlapuje kopítkama, občas praskne nějaká větvička. Slyšeli jsme krásně sovu, úplně jako zblízka. My jsme ji slyšeli už večer, když jsme tamhle opodál seděli a povídali si, ale když jsme spali, tak ta sova musela být, já nevím, tady odsaď 20 metrů možná. Aspoň tak nám to připadalo. Možná myš se nám plazila pod igelitem, na kterým jsme spali. A je, že to vzal přímo přes něj. Ale úplně největší zážitek máme z nějakého zvláštního hmyzu, který nás celou noc vlastně oblejzal. Jo. Johnovi hodně lezl po rukou, mě teda taky, ale protože mi bylo horko velký, tak jsem měl na začátku rozeplej spacák až dolů a furt mě nějaký prostě hmyzáci lechtali na nohou. Nekousali, tak jsem se je snažil jako ignorovat, říkám v pohodě. To se nedal. Ale to se nedalo. Pak jsem se pokoušel zabíjet, to se taky moc nedalo, vždycky někam zdrhli. A nakonec jsem si teda musel ten spacák zapnout. No. Takže, moc jsme se nevyspali, byl to takový dost trhavý spánek. Ještě jsme si vybrali dobrý terén pod sebou. John byl aspoň teda v dělíku, ale já byl na takový jako
No, takový bouly, z který jsem vždycky jako sklouznul dolů a pak jsem se šplhal zase zpátky nahoru. Takže myslím, že posílení po dnešní noci budeme mít moc pěkný pochod. Budem rád, když někam dojdem. Ale jo, já myslím, že to nebude tak zlý. A ta sova, ta se mi moc líbila teda. Takže se ohlásíme potom dál z další cesty. Tak jsme zase na cestě. Nevím, kolik je hodin. Počítám něco málo po 7. Zatím je docela příjemně, ale bude horký den. Tak se snažíme vyrazit co nejdřív, aby to dopoledne, kdy je tak jako líp, jsme jako toho ušli hodně. A kráčíme teďkon po silnici z Vesce na Kovářov a těšíme se, že brzy potkáme takzvaný andělský kámen. To je velký kámen s obětníma mísama, na který někdo postavil anděla takového, jako se dává na náhrobky. A on byl opravdu na náhrobku nějaký rodiny Zítků, myslím v tom Kovářově. A když tu hrobku rušili, tak říkali, co s andělem, a někoho napadlo jí prostě postavit na ten šutr. A vypadá to moc hezky, i když já jako si na nějaký andělíčky moc nepotrpím. Ve své pohanské praxi rozhodně s andělama nepracuju. Tak to spojení jako toho kamene starého, pravěkého, pohanského s obětníma mísama a toho symbolu toho anděla působí ku podivu jako velice pěkně. Tak za chvilku, až tam dojdeme, tak se vám zase ohlásíme. Tak už to začíná, přátelé. To totiž nebyla cesta do Kovářova, ale do Radvánova, takže my se vracíme zpátky. Máme tím pádem asi 2 kilometry navíc na naší cestě. Musíme najít tu správnou cestu do Kovářova. Ale tohle to se stává takřka na každý mojí cestě, takže nic zvláštního. Tak sláva, nazdar výletu. Tak to je on, andělský kámen na silnici mezi Vescem a Kovářovem. Já teď vylezu nahoru a ukážu vám ty obětní mísy, které na tom kameni jsou. Tak tohle to jsou ty obětní mísy na andělském kameni. Jsou poměrně veliký. Když tam takhle pro porovnání vložím nohu do té jedné misky, tak vidíte, že to nejsou úplně malé mističky. A tady je anděl a anděl. A jeden mizí zrovna. No a z druhé strany taky. Takže jsme rádi, že jsme ho našli. Já už jsem teď trošku trnul, že znova ukážu špatnou cestu. Ale naštěstí jsme zvolili cestu dobrou. Dokonce tady někdo dává svíčky a zapaluje u toho anděla. Je to docela jako nenápadná věc, jo? Když se jede třeba okolo autem a člověk nedává pozor, tak snadno prostě přejedete ten kámen s tím andělem a ani nevíte, že jste kolem něj jeli. Ale každopádně jako to místo stojí za návštěvu, protože na mě to působí opravdu hrozně jako příjemně. Co na tebe, Johne? Spíš uklidňující jako takové místo. Nevadí ti, že je tam křesťanský anděl? Mně se vybaví moje dětství, takže jako... Jako co se ti vybaví? Velikonoce. Jsme vlastně chodili po okolo vesnice, podél křížku a právě takhle sošek a modlili se u toho, takže... Uh-huh. O Velikonocích, takže tak nějak.
Tak jo, tak super. Tak já vypnu foťák a jdu si kámen trošku ošahat. Protože kdo ví, kdy se sem zase dostanu, tak ať si ho trochu užiju. Další cíl naší cesty je Zeměráj. Tak v rámci naší cesty jsme potkali zážitkový park Zeměráj. Tak jsme si s Johnem Gortem zakoupili vstupenku a jdeme se podívat. Já už jsem tady kdysi jednou byl a je to tady úplně suprácký. Teď se blížíme ke svatyni starý slovanský, která je opravdu vybudovaná tak, jak dřív ty svatyně vypadaly. Takže já vám to ukážu. No, je to vlastně posvátný hájek s dřevěným idolem, nebo koukám, že už jsou tam idoly dva. Když jsem tady byl minule, tak byl jenom jeden. A když jsem tady byl minule, tak nebyl ten háj obkroužený tím palisádovým plotem. Teď ho vybudovali, takže kolem dokola je kruhový plot s támhle brankou vstupní. Takže to opravdu vypadá ještě více jako ty původní pohanské svatyně. A na těchto těch hraně středověkých prvcích se tady podílí na tom budování skupina historického šermu berounští měšťané, který právě hodně dělají ty starý Slovany. Takže tohle to si myslím, že jako bude jejich práce. Tak se jdem podívat brankou dovnitř. Tady je posvátný dub, na který se věší obětiny ve formě takových těch keramických přívěšků, jako se našly třeba na svatyni na Burkováku. Nějaká miska na obětiny. Máš pravdu, tři idoly, ještě takový malinký. No. Je to tady pěkné. Je to sice taková jako atrakce pro turisty, ale myslím si, že v době, kdy je tady třeba zavřeno a je tu klid, tak je to výborná svatyně. Jakože by se mi tady líbilo třeba nějaký obřad udělat, nebo tady jenom tak jako posedět a rozjímat v tom háji mezi těma kamenama a pohanskýma idolama. John Gort pod posvátným stromem. Taky jsou v těch větvích navěšeny nějaký obětiny, nějaký stužky a ty keramické věci. Oho, dokonce. Tak ono z té hlíny asi tady si může vyrobit každý, co chce a pověsit se. Tady hned za branou svatyně vybudovali takový jako mohylový pohřebiště. Jednu větší mohylu a koukám, že asi dvě menší. Ne, tři menší.
něco podobně pípá, když se mi nestačí zapsat to video na... Tady je bludiště postavený, tak přemýšlíme, jestli to máme risknout a jít zabloudit mezi ty kůly. Bloudění nám jde. Bloudění nám jde velice pěkně, ale zase na rozdíl od dětí, které jsou malí a přes ty kůly nevidí, tak my bychom měli výhodu, že jako vidíme, no. Tak jdem do toho, co? Jo, dobře. Z jedné strany, jak to se dostane do středu druhý. Aha, tak jo, tak já jdu na druhou stranu. Tak jdeme do toho, jo. No. To bude určitě nějaký chyták. Tě. Ne, už vím jak. Jo, nevím. Myslím, že jsi vyhrál, tyjo. Ty, vždycky si myslím, že už jsem tam. No. To nebude to tak jednoduchý, no. Počkat, tak. Jo, já musím tudy. Ty jo. No, tušil jsem to, že mě dostane. Já už jsem zase v pytli. Tak jdeme do raně středověké vesnice. Tak, brána do vesnice a tady minule se mi moc líbilo, že nejenže ty chaty, prostě ty osady středověký jsou postavený pěkně do kruhu, ale že okolo celý té vesnice je vykopaná taková ta kruhová ochranná brázda, který se kdysi dělávaly. Ono je to teď dost zarostlý, tak to není tak vidět, ale je tu. Jo, tady se to taky zvětšilo od té doby, co jsme tady byli naposled. Dobrý den. Koukám, pojď se s ní zdaleka. Ano. Nějaká pec, viď? Jdem se podívat do chajdy. Říkala, že do těch otevřených můžem. Sousedům nic nejíst. Nic neujídat, no, nic nedělat. Maximálně nám dovolí namlít nějaký zrn. Sousedům. Čověče, tady by se asi spolo lépe, než nám včera. Rozumím. Hele, a tamhle mají taky nějakou bohyni na tom, nebo boha, na poličce. Dubovou korunu. Žmánek. Třezalka. Jo, botičky. Kůže, chudá kliška. Jako nic kýlů nám tu stejně nenechali. Tak. Jo, s kýchlou nesnělo. Ale úplně
Když se na to člověk podívá, jak je to stavěný, úplně jednoduchý, veď? Prostě nebyl by, nebyl by problém něco takového prostě postavit. A. Já bych to postavil. Postavil bys to. No, košně ho vzít můžem, aspoň se prohatím. Červená svíce. Já co tam? To tam to je nějaká sípka nebo něco, jako aby se k tomu nedostali žádní zlodějové asi. Jej, to je na miminko. Jo, tak ty by se... Ty by se dal jíst, no. Jako ty sršní, ne, ty jabka, ty hrušky. No, tím s tím bych rozhodně chtěl jako něco stavit. Jako. A další tlacky vynález. Hele, rybářská síť. Jo, to je vrš na ryby, že jo? Tam je ještě jedna. Mě by zajímalo, jako když prší, jestli se sem nějaká voda dostane. Asi něco málo. Asi jo, viď. A tohle to vypadá akorát jasný. Tohle nemusím. No, to je rákosový. Tam bydlí Slávek, víte, je šikovný na chytání ryb a po co jsme se dívají na tu vrš, co má zbohu. No, to my jsme koukali. Oni jsou i vevnitř nějaký vrše. No, ale ty jsou rozdělaný. Tady. No. Aha. No, tahle je velká. Jiná má i menší. A do toho jako vpluje ryba, jo? A nemůže vypadat. Vrš je jako, že se vrhá do vody. A ona tam vpluje. Rybička vpluje. A už to vypluje. A tahle velká, tak má z boku dvířka. Ta Slavik otevře a vyloví. Mm-hmm. Jinak jde dávat taky do vrše i navnada, ale většinou se pokládají tak, že to jde po proudu, víte. Tam tedy bych byl. Tak tohle to je Vladanův dům. A nám se líbí teda aspoň mě, jo, jak mají všude ty sošky těch bohů. Prostě v každý chajdě je nějaká, na nějaký poličce tady. Je nějaký bůžek, který hlídá domovní dveře možná, nebo tamhle koukám, to jsou vlastně asi jako včelí úly, že jo, asi. Pletený. Vypadá to tak. Pachmál nesmí chybět. No a ta slečna průvodkyně Květa nás poslala sem, že se máme podívat na bok Vladanova domu. Že je tady nějaká informační cedule o tom, jak se ukládalo zrní do takových těch podzemních zásobníků. Oni tady mají ty zásobníky dva. Je to vlastně díra v zemi, která je opatlaná hlínou, vypálenou, takže je to tvrdý, nedostanou se tam ani myši. A na vrchu je to zavalený kamenem a nad tím je střížka. Jo, a tady to máme asi popsaný někde. Jo, tady je to dole. Takhle to vypadá.
Ale prej se to smí otevřít jenom jednou, protože je tam nějaký jako mikroklima, že je tam tomu obilí dobře, ale když se to otevře, tak tam tím vzduchem se k tomu dostanou nějaký jako mikroby a tak a mohlo by se to zkazit. Takže když se ta obilnice vybírá, tak prostě se vybírá asi celá naráz. Nebo... Mm-hmm. A oni ty chatky jsou tam, jak jsme viděli v té jedné takovou tu kolíbku, nebo jak to nazvat, takovou tu hamaku pro dítě. Tak oni jsou jako obývaný, ona asi ta skupina toho historického šermu, která se tady o to stará, tak prostě třeba na víkendy sem jezdějí, nebo když mají čas. A v těch chatkách tady skutečně žijou. Vydáváme s Johnem v rámci Země ráje na zhruba kilometrovou stezku na boso. Já jsem ji právě asi před těma dvouma nebo třema rokama, když jsme tady byli, tak už jsem ji absolvoval a je to výborná věc, protože je to udělaný tak, že pořád se mění ten povrch, po kterém kráčíte. Někde jsou nasypané šišky, někde jsou klacky, někde jdete přes kameny, někde jenom hlína. Část té stezky se jde taky potokem, prochází, nebo se přeskakuje z jednoho kamene na druhý a tak. Takže zouváme boty a jdeme do toho. Začátek je dobrý, no. To se jde takhle jako po travičce, která teda tady je vyšlapaná a vyschlá, ale některé místa jsou potom docela drsný, jako na ty nohy. Ale to je to fajn. No si potom vyseklim, no. Aha, takže potokem nepůjdem. Já taky, že si ochladíme ty nohy. Ono asi v potoce není voda, co? Proto je to uzavřený. Tak bohužel jsme přišli o průchod vodou, protože potok je vyschlej, ale teď kráčíme po kamínkách. To už zase není tak úplně do těch nohou příjemný, ale dá se to. Chceme šnečí nebo veverčí cestu? Šnečí nebo veverčí? Budeme veverčí. Ten je dobrý, ten žebřík. Taky docela drsnej na ty nohy, si pamatuju od minula. No, jaký byly šišky? Jo, dobrý. Mi to rozhodilo trochu balán. Musím přestat natáčet, tohle asi s natáčením nedá.
Mám tě jako figuranta, ale budeš vidět. Což je možná dobře, protože minule mě tady jako Maruška fotila, jak jdu, a vypadalo to šíleně. Pro vás neskracovat, protože se smrští a utrhne konstrukce. Tak OK. Aj. A další šišky. Jo, ty jsou nepříjemný teda. Je. Hold, nemám ty stvrdlý chodidla jako ty australský domorodci. Nebo jako správný novodobý soudruh. No. Je vidět, že jsem prdruid. Tohle to je docela na rovnováhu teda. Houpačky. Čiho. Aha, poslatu. Do toho jsem asi nechce. Poslepu, jo. Tak to taky najdu poslepu. Stačí, že jsem se minulý týden zmrzačil u obětního kamene. Radši vypínám kameru.
Tak ve 30 stupňovém pařáku jsme se dobelhali do Hrazan. A teď sedíme vlastně pod kopcem, kde by měl být ten kámen, kterýmu se říká Kněz. Je to vlastně taková sestava kamená, je tam taková kamenná koule, jakoby, která leží vedle velký kamenný mísy. A mělo by to být tady někde v tom svahu, kam vy zrovna nevidíte, který nezabírám, ale je dost jako prudkej, plnej suchýho spadaného listí, takže to tu klouže. A my jsme si řekli, že zase tak úplný sebevrazy nejsme, že s báglama to nebudeme podstupovat, tak jsme je tamhle schovali do roští a teď se teda pokusíme tady někde v těch stráních toho Kněze najít. Takže nám držte palce, aby se nám to povedlo. A jinak toho máme plný kecky. Až najdeme Kněze, tak ještě máme v plánu dojít k Mašovskému rybníku a pokud to jenom trochu půjde, tak prostě já do toho rybníku vlezu, protože jsem úplně splavený a úplně prahnu potom očistit se od potu a osvěžit se. John už ani nemluví. Ten říkal, že už jako trošku zvažuje, jestli vůbec na to měl kejvnout, na tuhle tu akci. No to taky plný kecky. Tak jo. Ozveme se, až najdeme Kněze. Jestli ho najdeme, ale tak snad jo. Jsme blízko. Tak je to tady tak hezký, že Johnovi Gertovi stoupá nálada a říká, že tady chce svatyni, tak snad se mnou ještě bude kamarádit po této výpravě. Tohle to je on, Kněz u Hrazan. A ačkoliv tady bývá skoro vždycky voda, tak v letošním suchém létu vyschla i tato lesní obětní mísa pod tím balvanem. A není tam ani kapka vody. Je taky, když se na to podíváme, plná listí a hlíny. Vypadá teda pěkně i bez vody, ale ta vodní hladina, to má úplně jiný kouzlo, když tady člověk je a dívá se na to z této strany, kdy vidíte ten velký kulatý balvan vpravo a vlevo tu hezkou velkou obětní mísu naplněnou vodou. No jo, no, nemůžeme chtít všechno. Buďme rádi, že jsme kámen našli. A našli jsme ho poměrně brzo. Až se tomu sám divím, myslel jsem, že nám to bude trvat trochu díl. Takže Kněz u Hrazan. Tak procházíme okolí Kněze u Hrazan a nacházíme samý krásný místa, který by
mohly sloužit jako kulisy nějakých našich obřadů. Prostě nádherný kameny, tamhle třeba jak mířím na ten buk, tak na jednom z těch kamenů v těchto těch místech je taky obětní mísa. Když se otočím sem, tak tady je zase habr. A tady na tom kameni je taky obětní mísa. Takže to jsou všechno úplně nádherný místa tady. Tak škoda, že to člověk má tak z ruky, protože tady by opravdu šlo občas něco udělat. No. Ale zase, kdyby si člověk naplánoval nějaký jeden z těch velkých pohanských svátků, tak by to i šlo sem třeba dojet na něj. No. Dělat tady pravidelně nějaký obřady by nešlo, protože bydlíme daleko, ale... Mám udělat tradici nějakou, jako že daný sabat prostě tady, tak... Určitě teda nádhera tady. Mašovský rybník, cíl naší cesty. Nevím, jak John, ale já to zkusím. Plavky nemáme, tak doufáme, že tady zrovna někdo nepůjde. Trošku se namočíme, pošplouchneme, osvěžíme. Má málo vody rybník, no. Když jsem ho viděl na jaře, tak byl plný. Takže jsme se krásně osvěžili vodou v Mašovském rybníku. Nádherný rybník plný balvanů. Když se podíváte na ten největší kámen, tak tam vidíte ty rysky, kam až sahá voda, když je vody dost.
ale přesto se v tom dá docela dobře vykoupat. Místama dokonce je hloubka taková, že nedosáhneme na dno. A líbí se nám tady natolik, že už asi dneska ani nikam dál nepůjdeme. Někde tady zakempujeme v lese u rybníka a strávíme tady druhou noc naší pouti po kamenech. Kolínka asi nejsou, co? No jo, jsou tam. Tak tady je to paráda, no. Tady se nemusíme ani bát ten oheň rozdělat. Na kameni u vody. Tak poslední záběry z tohohle dne. Od rybníku jsme se nehnuli. Trávíme tady celý odpoledne, chvilku nám dělala společnost kamarádka Mirka, povídali jsme si a dneska nestavíme ani střechu, doufáme, že na nás pršet nebude, nebo kdyby pršelo, bylo by dobře, protože všude je sucho, ale nic takového se asi nechystá, takže to riskneme a budeme spát jenom takhle pod čirákem. A zítra nás čekají poslední kameny na té naší kamenné cestě. Tak, třetí den. Ráno po 7 hodině vyrážíme na poslední část naší pouti po kamenech. Noc byla o poznání lepší. Rovnější povrch, žádný zvířátka nás neobtěžovaly, ale u toho rybníka byla trošku zima. Myslím, že se teďkon zahřejeme chůzí. Teď tam bude slyšet chroupání jabka. Tak jsme dorazili ke kojetínskému menhiru a tady máme sraz s naší kamarádkou Mirkou. Za chvilku za náma přijde. A to je ten menhir, který jsem tady obdivoval na jaře, když jsme chodili po těch kamenech v okolí Petrovic a který jsem si zamiloval na první pohled, protože jak já vždycky říkám, já mám rád ty kameny, které mají ty oblí tvary, takový ty ostrý. Jsou mi takový méně sympatický, ale tyhle ty takový mohutný, oblí, ty mám rád. Tak blížíme se ke kameni, kterýmu se říká vrškámen. Tady bývala cesta z Vodbyně. Tady velká budova, je naše škola bývala. Teď je tam ten bez. A děti z Vodbyně tady takhle krásně chodili pěšky do školy. Máme s sebou už kamarádku Mirku. A vrškámen to je snad největší balvan v okolí. Každopádně oni píšou, že to je největší vyklan český, ale mě vždycky vrtá hlavou, jako proč se mu říká vyklan, protože asi splňuje ty parametry vyklanů, ale ani tak jako na první pohled nevypadá, že by se měl vyklat. Jdem na to, jo?
vrátíme. Ale jo, ono se dá chytnout těch děr tady a přitáhnout. Jo? Jo. Jsi podat ruku třeba? Jo. Je to lepší. Páni. Jsi taky podat ruku, nebo jsi si chytnout tohle? Teda kluci. Ty vrďo. S váma nevrží, ještě. Tak to je. Tak. To je nádherné. Tak to je tvoje místečko, kde pozoruješ západy slunce, jo? Tak nacházíme se na místě, který se nazývá Husova kazatelna. Je to vlastně poslední místo té naší kamenné výpravy. A je to nazvaný vlastně celý ten areál podle toho velikého vyklanu, který možná vidíte za mnou. A já, když jsem tady byl před lety poprvé, tak jsme sem jeli kvůli tomu vyklanu. Ale ten vyklan je úplně to nejmenší, co tady můžete vidět. Ten areál je plný prostě krásných velkých balvanů s obětníma miskama a je to tak jako parkově upravovaný tady místníma a na mě to působí prostě jako úžasný svatoháj. Prostě jedno vůbec z nejkrásnějších míst s kamenama, který jsem kdy v životě navštívil. Takže já už nebudu dál mluvit a spíš tady odsaď udělám nějaký záběry, abyste se mohli aspoň prostřednictvím té kamery kochat tím, jak je to tady krásný. Thank you.
Jestli... Já to stáhnu dolů, já jsem těžký. Já myslím, že ne. Jo? Kolenová, nemám kolenová, ale nebo. A co bych tě chytla aspoň touhle rukou, víš? Počkej. No, to mi dává pátku. No vidíš, no, je to. Tak. Dobrý. No, jsme tady. Výborně. A tady je taky rukou dobrá. Naší cestu začínali, že jsme prošli tou skalní branou, tak jsme se rozhodli, že ukončíme tak, že projdeme mezi tady tím dvojitým kamenem, tou mezerou a tím tak jako symbolicky tu naší pouť za kamenama zakončíme. Ale já se svýma 90 kilama mám trošku strach, že budu mít potíž, no, tak uvidíme. Tak dopro první? Já to jdu. Ale když to zašprajcu, tak už někdo neprojde. Jako. Takže neskončíme cestu. Jo. A jo, dobrý. Tam je místa a místa. A asi jo. Dobrý, ne? Jo. Dobrý, ne? Dobrý. Taky dobrý. Neplecha ukončena.